Ahoj kamarádi, teď bych vám chtěl představit křesadlo od českého výrobce Martina Hiblera. Je to model Hunter. Vypadá takhle. Nechal jsem si tam udělat nápis Bushcraft, osas a křesadlo. Tady to je pravděpodobně nejlepší křesadlo vůbec, co jsem měl v ruce, za superovou cenu. Je jedinečný v tom, že je krásně měkký, takže krásně křeše, a na druhou stranu moc neubejvá. Šlo by krásně srovnat, dejme tomu, s křesadlem Light My Fire, ale to hodně ubejvá. Tady to vůbec. Takže fakt jedno z nejlepších, možná nejlepší křesadlo vůbec, co jsem měl v ruce, to jako musím vyzvihnout. Tady na tom fakt chválu šetřit nebudu. No a pojďte se podívat, jak se s ním křeše. Tady to křesadlo má obrovskou výhodu v tom, že fakt se na něj vůbec nemusí tlačit a už hází jiskry. Ty jiskry nejsou velký, ale zároveň mají velkou výhřevnost. Fakt pokud přemýšlíte nad nějakým křesadlem, tak tady to křesadlo od Martina Hiblera můžu určitě doporučit na 100% a najdete ho například i na mém e-shopu. Zatím ahoj.